Jak se řídit podélné pravítko na pásové pile? To se dozvíte v tomto videu s Honzou na minutku. Ahoj, já jsem Honza z IGM. V tomto závěrečném díle o tom, jak se řídit pásovou pilu, se podíváme na seřízení podélného pravítka. Proč je důležité mít správně seřízené podélné pravítko? Abyste měli řez vždy dokonale kolmý a rovnoběžný pro vaši přesnou práci. Před samotným nastavením pravítka si musíte zúhlovat litinový stůl vůči pilovému pásu. Určitě vám postačí klasický úhelník, ale pro větší komfort mohu doporučit magnetický digitální úhloměr. Napneme si pilový pás a přichytíme na něj magnetický digitální úhloměr. Vynulujeme úhel a následně položíme úhloměr na litinový stůl. Stůl je potřeba ustavit kolmo k pásu. To provedete povolením aretačních šroubů a nastavením stolu do správné polohy, tedy dokud se nám na úhloměru nezobrazí hodnota 90 stupňů. Pomocí digitálního úhloměru je to velice snadné. Nyní opět šrouby dotáhneme. Dále se pustíme do nastavení samotného pravítka. První, co musíme udělat, je seřízení odsazení pravítka od stolu. To nastavíte pomocí silonového šroubu. Je to důležité zejména proto, abyste si hliníkovým pravítkem nepoškrábali litinový stůl. Pravítko musí po stole hladce klouzat. Další důležitou částí je nastavení vertikální neboli svislé rovinosti pravítka vůči pásu. Jinak řečeno, pravítko a pás musí být na výšku rovnoběžně. Pomocí dvou červíků v těle pravítka seřídíme rovinost tak, aby se pás dotýkal celou plochou pravítka. To vám zajistí, že každý řez bude mít přesný úhel podle úhlového nastavení stolu na pásové pile. Následně si seřídíme podélnou rovinost pravítka vůči pásu. Povolením těchto aretačních šroubů lze pohybovat s profilem pravítka mírně do stran. Na pás přichytíme pomocí magnetu například ocelové pravítko a seřídíme podélné pravítko tak, aby se dotýkalo ocelového pravítka na celé délce. Toto nastavení se nejlépe dělá s širokým pásem, který má dostatečně velkou boční plochu. Vždy dejte pozor, aby se vám ocelové pravítko nedotýkalo rozvodu zubů, což by mohlo pravítko vychýlit. Na samotný závěr je třeba nastavit stupnici. Přisuňte pravítko k zubům pásu a následně nastavte stupnici na nulu. Pro kontrolu tohoto nastavení je potřeba udělat kontrolní řez. Jehož šířku poté přeměříte metrem a zkontrolujete, zda se shoduje s údajem na měřítku pásové pily. Nyní už máme na pásové pile seřízeno vše pro kvalitní a přesný řez. Věřím, že naše videa vám pomohly s nastavením pásové pily a aby vám neutekly další videa, klikněte zde pro odběr. Tak na minutku, zase příště.